Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tady první příklad z takové krátké série 4 videí na opakování procent. Je to vlastně před písemkou, která nás čeká ve škole. Pojďte si to, pokud chcete, zopakovat, abyste pak měli co nejlepší známku. Takže nejlepší je stopnout video, spočítat a potom se mnou zkontrolovat. Digitální fotoaparát stál 7000 korun, kolik stojí po slevě 15%. Často řešíme slovní úlohy na procenta jakoby přes 1%. To si ale musíme ujasnit vždycky, která částka je kolik procent. Takže my tady máme 7000 korun. A co to teda je těch 7000 korun? To je něco, z čeho vycházíme, co bylo na začátku, proto je to vlastně základ a to je pro nás 100%. Když už víme, že 100% je 7000 korun, tak si spočítáme 1%, potom můžeme spočítat 15% a to bude ta sleva a pak dopočítáme tu konečnou cenu. Tak pojďme na to, kolik teda bude 1%, když jsme si ujasnili, že ta původní cena je vlastně základ. 1% je vždycky setina, to znamená, že to bude 7000 děleno stem, čili škrtnu dvě nuly a mám 70 korun. 1% z té původní ceny je 70 korun. My slevujeme 15%, takže 15% bude teda 15 krát 70 korun. 15% krát 70 korun, takže to nám vyjde kolik. Tady máme 0 na konci, 7 krát 5 je 35, 3, 7 krát 1 7 a 3 je 10. Takže 1050 korun, to je těch 15% sleva. A otázka zní jak? Kolik to stojí po slevě, čili my musíme teď tady tu slevu v korunách, že to už není v procentech, to je v korunách, odečíst od té původní hodnoty. Takže nová cena bude původní cena minus 1050 korun, takže nám vychází kolik, to je 6000 a bez 50 je 5950 korun. 5950 korun. Napsali byste odpověď, že nová cena je 5950 korun. V tomhle videjku stačí, dáme ještě 3 další nějaký díly, krátký příklady. Mějte se moc krásně, co vám daří, zatím nashledanou.